Dnešní akce splnila naše očekávání, možná i předčila. Došlo více jak 100 lidí se k nám dobědli podívat, čeho si moc vážíme. Mám i informace, že už někteří i řekli, že by opravdu měli zájem pro nás pracovat, což mě osobně velice těší. Na dnešním dni otevřených dveří a mě nejvíc překvapila ta hojná účast lidí, kteří sem přišli, aby se dozvěděli víc o bydli. A já osobně jsem se bavil snad ze 30 zájemci o práci realitního průvodce. Na dnešním dnu otevřených dveří nás navštívila celá spousta lidí. Ať už to byli lidé, kteří pracují v realitách, nepracují, měli spoustu dotazů. Mimochodem jsme jim ukázali podepisování smluv na tabletu, naše nejnovější úspěchy ve videoprohlídkách, homestagingu, fotostagingu a spoustě dalších služeb. Za sebe po dnešku můžu říct, že zájem o mobilní aplikace byl velký a pro nás je to rozhodně impuls, že jsme se vydali správným směrem. Máme takový největší cíl před námi a to je, my jsme vyhlásili kdysi takovou interní válku Google. Když se kdykoliv zeptáte na to, kdo je takovým tím největším a nejlepším zaměstnavatelem na světě, tak tam každý řekne, že ten Google. A my jsme mu vyhlásili válku v tom, že on to neví ten Google, ale tou naší největší vizí je, že budujeme tu firmu, která bude úplně nejlepší pro ty lidi, kteří tady pracují. A tím největším naším úkolem je to, že se jednou, až se kohokoliv zeptáme a kdokoliv bude mluvit o naší firmě a tady pracuje, tak řekne, že pracuje pro nejlepšího zaměstnavatele na světě a to je pro nás ta největší výzva.